Nuda, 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 nuda. Jsem viděl, jsem prožil. Chceš prožít něco fakt intenzivního? Co to má být? Něco, u čeho se fakt dicinky od srdce zasměješ. To zní jako vyplněný sen. Tohle není sen, kámo. Tohle je premiérová nadílka toho, co fakt potřebuješ. Ne! Ale jo, je tu žlutý poplach a s ním premiérový Simpsonovi. V úterý večír.